Ahoj, zdraví vás starý fotr u dnešního videa. A v dnešním videu bych vám chtěl ukázat vlastně Universal Studio, kde jsem se byl podívat, který se nachází samozřejmě v Los Angeles, kde jsem byl nadovolený, což ale mnozí z vás samozřejmě ví. A kde se i samozřejmě nacházela Simpsonovi z vesnička, neboli zmenšený Springfield přímo v Universal Studio samozřejmě tohle jsem si já nemohl jako milovník Simsů nechat ujít a samozřejmě jsem se z toho natočili nějaký videa samozřejmě tam nejsem ze selfie jako starý fotr protože jsem tam nechtěl běhat s maskou a s brejlema po Universal City Studio a samozřejmě jsem tam byl s manželkou a s dětma nechtěl jsem dělat v jako to třeba dělá Aleš Bejr ale každopádně pustím vám teď vlastně video, který jsem natočil můžu vám něco říct, jak to, jaký to na mě dělalo dojem a jak se mi to tam líbilo. Samozřejmě celá ta vesnička, ten Springfield vlastně je dělaný čistě pro zábavu. Jsou tam atrakce různé a samozřejmě jsou tam krámky, kde si můžete koupit jak pivoda, samozřejmě, tak koblihu, tak krasty burger a tak dále. To všechno, ale samozřejmě teď uvidíte. My jsme tam byli docela ráno, asi v 9 hodin a vlastně první jsme šli do toho Springfieldu, takže některé vlastně ty krámečky byly ještě zavřený, Krusty Burger byl zavřený a pivovar Duff byl zavřený. Všude samozřejmě jsou postavičky ze Simpsonů a respektive dá se říct, že je to udělané tak, že je tam zachycená vlastně, nebo jsou tam zachycené ty nejznámější věci vlastně ze Simpsonů, ty nejprofláklejší, a je tam toho docela dost. Je tam i docela skrytých věcí, které třeba na první pohled nejsou vidět, jsou někde zašitý za rohem a my jsme je samozřejmě našli. Já jsem to netočil celý, protože jsem si to chtěl užít, takže jsem natočil jenom něco. Takže tady vidíte vlastně záběry záběry toho parku, jakým procházíme. My jsme se pak samozřejmě vrátili a prošli jsme si to všechno detailnější. Byli jsme tam vlastně i na atrakci, která byla teda jako opravdu super byly to jakoby uh, místnosti, kde vás zavřeli prostě ze čtyřma lidma. Jako fakt jsem z toho na začátku strach, že jsem vůbec nevěděl, co vám čekat. Tam byl takové, tam byl taky jakoby vozítko, velký, asi pro, uh, no, pro čtyři lidi. Kecám, osm lidí. Čtyři a čtyři seděli. A to vozidlo se takhle zavřelo ze stran, prostě byly tam takový vlastně jakoby dřevěný, prostě to, no prostě vás to zavřelo do takového vozidla. já jsem fakt nevěděl, jestli to bude horská dráha, nebo co se bude dít. A bylo to vlastně, byla to 4, d projekce, kdy vlastně se ten vozek hejbal, měli se tam vlastně k tomu 3D projekci, bylo to fakt super, to bylo nádherný. Takže různý takovýhle atrakce, samozřejmě vočko, vočko bar, kde jste si mohli dát normálně drink, mohli jste si tam dát vlastně pivo DAV, byl tam vlastně, jak říkám, krasty burger, ale ten byl ještě zavřený, pak jsme se tam vrátili, dali jsme si tam burger, byl výborný, pak jsme byli vlastně ještě, pak jsme byli vlastně ještě v Quickie Martu, kde vlastně mají různé jakoby ty tematické věci Simpsonů, můžete si tam koupit suvenýry, některý se dají sehnat i tady, některý teda ale samozřejmě jenom asi tam, nebo, nebo prostě v těch různých parcích, takže to bylo super. Byly tam vlastně i takové atrakce, kde jste házeli do koše jakoby míčema a tam jakoby syn vyhrál teda balon, basketbalový dav, což jako je fakt krásný, co jsem nikdy neviděl. Takže ten je, ten je krásný. A celkově to bylo vlastně jako dobrý zážitek, protože pro nás, co máme rádi Simsny, tak samozřejmě jsme byli ve svém živlu. Že jo, jako vidět naživo Quickie Mart, samozřejmě, jak je, je, je krásný. Byly tam i by postavičky vlastně Lízy a Barta, byla tam teda fronta na, ně, na, na fotku s něma, což jako já jsem nevystal, nečekal jsem tam zase takový úplný, jako aby se fotil s postavičkama, Takový žrout úplně nejsem, ale samozřejmě pro děti super. To je super. celý to Universal Studio je vlastně obrovský, je tam spousta těch tematických parků, co je tam teda nově a co je fakt krásný, tak je jakoby by celá ta vesnička, jakoby Bradavice, i s tím vlastně hradem, nebo s tím zámkem, nebo co to je. Takže to, jako já nejsem žádný fanda Harry Potter, ale, ale, tohle bylo super, tam byla taky výborná atrakce, ta byla jako úplně šílená. Tam jsme byli samozřejmě taky, na tu se teda čekalo strašně dlouho, a samozřejmě my jsme to trefili špatně, byli jsme tam teda sice v pátek, ale trefili jsme to špatně v tom, že měli zrovna v Los Angeles jakoby, děti velikonoční prázdniny, takže ten park byl narvaný a vlastně úplně na tu nejhlavnější atrakci, na kterou jsme vlastně chtěli jít, tak jsme nakonec nešli, protože na ní byla fronta asi dvě a půl hodiny. Jo? Takže už jsme byli utahaný, to už byly asi tři hodiny, a jakoby i děti teda řekli, že, že na to kašlou, že prostě jako stát tam dvě a půl hodiny nebudem. Už bylo docela horko. Je teda pravda, že oni to mají teda jakoby dobře vymyšlený, že mají všude jako větráky na těch, na těch místech, kde jsou ty fronty. Mají to zastřešený většinou. Takže a takže vlastně na vás nepaří sluníčko, což je paráda. Ono v tu dobu tam zrovna úplně tak velký vedro nebylo, ale na tu sluníčku to nějakých těch 29 stupňů dalo. Jo, takže to jsme pak už vzdali. Byli tam teda krásný Transformers, byli tam Walking Dead, kde vlastně jste šli do toho přímo do té nemocnice, což bylo jako suprově udělaný v té nemocnici vlastně pak vás vpustili do té atrakce přímo a tam byli jako zombíci, byli to normálně živí lidi, kteří prostě byli převlíkli, ale bylo, bylo, to fakt super, bylo to, bylo to jakoby ve tmě, jo, bylo to udělané fakt krásně. Ten Walking Dead si myslím, že byl udělaný nejlíp, bohužel jsem nemohl natáčet, protože tam se může natáčet jenom s kamerou, která nevydává žádný světlo a mobil samozřejmě svítí, takže to jsem, to jsem neměl. Ale je Walking Dead super, jako skákají, skákají tam na vás zombíci uh, a jsou jakoby i v klecích a natahují po vás ruce. Jako to bylo fakt zajímavé. Walking Dead byl dobrý. Uh, jako nebál jsem se, děti se teda taky naštěstí nebály. Všude tam ve tmě v rohách byli schovaní byli schovaný sekuritáci, kterých jsem se teda já vždycky lek jako mnohem víc než těch zombíků, protože je, nebyli na, po, na první pohled vidět, ale byli schovaní prostě vždycky v nějakém rohu, v nějakém, v koutě, kde byla tma. Jo, a tak si těch člověk všiml tak koutkem oka, jako víc jsem se lektech sekuritáků, který tam hlídali, hlídali ty zombíky. Samozřejmě oni hlídali, aby lidi je třeba nenapadali, ty herce nebo, nebo ty, co to tam předvádějí a tak dál, protože jsem by se mohlo stát, že by mohl někdo třeba tomu zombíkovi taky vlepit facku a to samozřejmě ty sekuritáci tam všechno hlídali. Takže to bylo dobře zařízený, která samozřejmě, jak jsem říkal, ten Harry Potter, pak tam byl, ne King Kong tam nebyl, ten byl v Orlandu, a bylo tam dalších takových, jako mimoni tam byli, že jo, to jejich, jejich baráček, tam byla taky atrakce, na jsme taky byli. To bylo taky docela zajímavé, to bylo obrovský 4D kino, kde teda jakoby prostě promítali na plátně, měli jste 3D jako jakoby 4D nebo 3D obráz a celý se to s váma hejbalo. To byla taková jakoby chudší atrakce, ale byla taky zajímavá. Takže takovýhle, taková, vlastně takovýhle uh, tematický park, Universal City Studio, a každému bych to asi doporučil, samozřejmě říkám, nechce to tam jezdit o prázdniny, protože to je narvaný a samozřejmě by to bylo úplně nejlepší asi ne o víkend, ale přes týden, kdo se teda bude chystat do Angel s dětma, tak rozhodně Universal City Studio určitě navštivte. Tohle bylo asi všechno k tomu Universal Studio. E, sami jste viděli, že prostě Simsnovic, e, Springfield, nebo vlastně Simsonovic Vesnička, jak oni to tam nazývají, tak e, je super, je to jako fakt bomba a každý milovník prostě těch Simpsonů se v tom asi vyžije, už jenom v tom, že to vidí prostě a že, že vidí ty různé věci naživo. Takže Universal City Studio super, určitě doporučuju. Kdo má trošičku víc peněz, nebo kdo tam půjde sám a bude si to platit sám za sebe, tak si zaplaťte VIP stup, protože ten, kdo má VIP, tak nečeká žádné fronty a chodí vlastně jakoby mimo úplně jinou uličkou a nemusí čekat dvě a půl hodiny na front. Je to teda o něco dražší, ono pak, když to kupujete tlísky 4, tak se to trošku prodraží, takže já jsem VIP nekupoval, ale kdybych tam měl třeba sám, nebo kdybyste tam někdo jeli třeba, že byste to fakt platil sám, tak rozhodně to VIP doporučuju, protože nečekáte nikde a užijete si to mnohem víc, samozřejmě dáte víc peněz, ale užijete si to mnohem víc, protože stihnete těch atrakcí víc a nejste z toho otrávený. Protože ty fronty samozřejmě, že někde čekáte hodinu jako ve frontě, to není, není, nic hezkýho a unaví vás to, jste z toho otrávený a pak už se vám fakt jako nechce. Jo? My jsme jako by tam byl ten Jurský park, vlastně, který byl, by to byla ta hlavní atrakce a tam právě byla ta dvě a půl hodina čekačka a tam jsme jako řekli, že prostě už čekat nebudeme. Čekali jsme tam asi 30 minut. A vyprdli jsme se na to, protože ta fronta se vůbec nehybala, bylo to hrozný a pak si vědete, že ta atrakce trvá, já nevím, 6 minut. Jo, takže je to blázinec. A ty lidi to vystojí, že jo? Už si to zaplatí vstup, tak to vystojí. My jsme se tam pobavili jinak, e, takže jsme si to nevystáli a pak jsme ještě odtamtud vlastně jeli se podívat ještě na ty filmové studia a e, takže to bylo super. Takže to jsem vám chtěl ukázat Simpsonovic Park. Doufám, že se vám to líbilo a říkám, kdyby se tam někdo jel do Los Angeles, tak rozhodně navštívit Universal City Studio. E, ode mě je to takhle všechno. Zdraví vás tady fotr a těšte se na další videa. Mějte se, čau.